Dopletli jsme do fáze, kdy začneme tvarovat patu. Patu budeme plést pouze přes oka zadního vzoru, tedy přes 29 očí. A začínáme sejmutím, jedno oko obratce, anglicky, 2 obratce, anglicky. 2 obratce anglicky zopakujeme celkem 8krát. 1krát už máme, takže po druhé 2 obratce anglicky, po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté, po sedmé, naposledy a končíme obratce anglicky. Práci otočíme a pokračujeme řadou zpět, rubovou tentokrát. A sice oko sejmeme, počáteční přízí jsem si dala za jehlici, ale jehlicí tu nit naberu, sejmu, pořádně utáhnu, hladce, obratce, 2 hladce, sejmout, obratce, to znamená, že sejmeme směrem zhora dolů přízi před prací, utáhneme a znovu 2 hladce, sejmout z přízí před prací, 2 hladce, sejmout z přízí před prací a to až na konec řady. Proč snímáme z přízí před prací a nepleteme toto oko obratce, aby ta pata byla taková pevná. Pokud bychom to oko upletli, tak tam budeme mít dostatečně dlouhou přízi a pata nám nebude tak pěkně pružit. Tak to máme jistotu, že se nám pata nevytahuje. Ovšem to snímané oko musíte dostatečně tu přízi utáhnout. A končíme hladce, 2 hladce a končíme obratce, hladce, obratce. Práci znovu otočíme a tyto poslední 2 řady opakujeme celkem 16krát. To znamená, že 2 máme, takže ještě 14krát zopakujeme nahoru.